Nazdar lidi, je tu nové video na tomto kanále a dnešní video bude IQ test pro psy. Určitě jste to viděli u hodně youtuberů, jestli mají psa nebo nemají. Vím, že to dělalo hodně lidí, i já jsem to teda dělala. No, zapomeňme radši na to, ale řekla jsem si, že bych to chtěla trošku pozměnit, udělat jinak a lépe, protože myslím, že IQ test dobrý teda by na psím kanále neměl chybět. Takže dneska si ho vyzkoušíme, otestujeme tady Zuzku, jestli se zlepšila nebo zhoršila a můžeme jít na to. Takže jako první úkol tady máme to, že si máme vzít nějakou mističku a pamlsek. My tady máme Piško a misku máme přikrýt pamlskem a potom budeme stopovat, za jak dlouho ho pejsek vyloví a sní. Takže máme tady stopky a jdeme to zkusit. Takže 3, 2, 1, ok, můžeš. Přesně 30 sekund, myslím, že to bylo tak 28, ale stopla jsem to 30. Tím pádem máš Zuzu jeden bod, takže skoro Zuzka má jeden bod, protože to zvládla do 30 teda sekund. A máš jeden bod, pracím, jo, pěkný, takže jdeme na druhý úkol. Tak jako další úkol je ten, že si máme vzít vodítko a obojek a říct větu, kterou máme spojenou s procházkou a budeme čekat na pejskovou reakci, a podle toho, jak ho udělá, tak získá tolik bodů. Takže si jdeme to zkusit. Zuzi, co pak to je? Jdeme ven? Zuzi? Jdeme ven? Jo? Co pak to je? Jo? Jdeme ven? Zuzíku? Hele? Jo? Jdeme ven? Ano? Zuzka měla celkem radostnou reakci, takže se podíváme na její počet bodů. Takže radostně poznává, že půjde na procházku. Já si myslím, že to poznala, že jde na procházku. A tím pádem, Zuzu, získáváš 3 body. Máš 3 body. Prací. Jo, pěkný. Takže Zuzka má teďka 3 body za tenhle úkol. Další úloha je taková, že si máme vzít 3 nějaký takovýhle stejný mističky, teda nevím, jestli to pejsek pozná, ale máme 3 stejný. Máme je takhle dát na zem. A pod jednu z nich dáme pamlsek. Odejdeme s pejskem na 30 sekund a jestli poběží hned v té správný, tak dostane zase nějaký určitý počet bodů. Takže Zuzu, dáme to pod tuto misku. Pod tuhle, jo? Ano, tady je to pod tohle misku. Ano, přesně. Pojďme. Víš to? Jaká to je mistička? Tady ta? Ano! Takže teďka tady máme bodování. Pejsek ví, kam jde a hned ho najde. Ví, že někde pamlsek je, ale neví kde. Náhodou na něj narazí. No, já si myslím, že Zuzka tak jako běžela k něm všem, ale nakonec se zastavila u té správny, takže já bych ti dala 3 body. Máš 3 body? Jo, takže Zuzka za tohle, za tuhle úlohu získala 3 body. Další úloha je taková, že pejska máme dát 2 metry nějak tak od sebe. Máme se na něj upřímně dívat do očí a potom po chvilce se pořádně usmát a sledovat pejskovou reakci. Tak myslím, že to můžeme jít zkusit. Myslím si, že Zuzka tady u téhle úlohy docela dost pohořela, ale podíváme se teda na bodování. Jde a vrtí ocáskem, tak to určitě nebylo. Postaví se, zavrtí ocáskem, ani náhodou. Zavrtí ocáskem, nereaguje vůbec. Zuzu, získáváš 0 bodů. No jo. Pátá úloha spočívá v tom, že si vezmeme nějaký ručník, utěrku nebo tak něco, přehodíme to pejskovi přes hlavu a budeme čekat, za jak dlouho se z toho dostane. Takže zase stopky. Jo. Jdeme na to. A... Ok, jdej.
Ty jo. Kde je Zuzka? Já ti to nesundám. Zuzu, tady. Zuzu. Ano, šikovná. Takže Zuzka to zvládla za 14 sekund, což podle bodování získává 2 body. Máš 2 body? Ty máš 2 bodíky? No ano, s tímhle ručníkem. Takže Zuzka má teďka za tuhle úlohu 2 bodíky. Super, placák! Dobře. Další úloha je opět s ručníkem, tentokrát trošku jednodušší než ta první. A máme si zase vzít nějaký ručník, hadr, pamlsek a ručník hodit přes pamlsek a za jak dlouho to Zuzka zvládne ho najít, tak tolik dostane bodů. Zuzka nesmí. Nesmí. OK. No hledy. Kde pak je? Kde pak je? Správně, šikovná. Takže Zuzka to zvládla za 8 sekund, což je myslím fakt dobrý čas. A podle bodování získává 3 body. Máš 3 body? To teď jsi to vylepšila, že jo? Že jo, super. A jako poslední úloha je tahle. Psa usaďte od sebe asi 2 metry. Hlasem, jakým obvykle přivoláte, zavolejte lednička. A podle toho, jakou bude mít reakci, zase dostane body. Lednička! No Zuzko, lednička! Lednička! Dobře, to nic nedělá. Tak dál tady je. Pes nereaguje, zavolejte stejným tónem kino. Kino! Zuzko, kino! Ano! No. 2 body, pes na zavolání bude reagovat a přijde. Takže Zuzka nám reagovala na kino, takže získává 2 body. Zuzu, pod tím ručníkem už opravdu nic není. Ale máš 2 body? To je dobrý. Šikovná. No, tak jsme na konci testu a jestli správně počítám, tak Zuzka získala krásných 14 bodů. Super, ty jsi šikula. A podle hodnocení, jako ve škole, by dostala 2, protože 15 až 12 bodů byla 2. Takže to je dobrý, máš kvalitnou, měla by si vyznamenání. Tak jo, my jsme na konci videa, my doufáme, že se vám líbilo, že jsme vás pobavili. Určitě tenhle ten IQ test taky se svým pejskem zkuste, ale neberte to zase tak moc vážně. Je to jenom pro legraci, zabavit se teďka tady v karanténě, tak myslím, že je to fajn. Pokud se vám video líbilo, určitě nám hoďte palec nahoru, určitě nám dejte i odběr, moc nám pomůžete nás rozvíjet dál a dál, hlavně tak sdílením. A mějte se krásně, pac a pusu, pac a pusu. Mua, pac a pusu, hodná. Ahoj.